Čau lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude reakce na nejzajímavější kompilace s malými sluňátky. Napište do komentářů, kdo má rád slony. Já jsem velice obrovský milovník slonů, tak určitě napište do komentářů, kdo má rád slony. Segrene na WC. A my se vrhneme na to. No, tady nějaké sluňátko přelez základu. Sloní parkour. A dej leze na zpátek. A teď tady zase přišlo a leze přes tu kládu znova. Jo. Tady je další slonice se slunětem. Ta slonice má dvě nohy. Jo. Teďka se tam napláclo to sluně a teďka teklo zase ven. A ostatní sloni je pozorují přes ohradu. Jak se tam pálí, to je roztomilý. Jo. A tady je malý sloník, který se rád tulí. Ty brďo, takhle se potulit se sluňátkem, tak normálně se mi splnily všechny sny úplně. Ty brďo. To je roztomilý, jak se tulí. A už odešlo pryč. Pán si odložil batoh. Jo, tady je nějaký větší sluňátko a za ním je menší. Teďka vůdkyně stáda přešla přes kameru. Jo, tady je jedno větší miminko a tam je to menší. Mimi. To je tak roztomilý. Tak. Máme tady sluně na silnici. S rodinou. Jo, a teď je tady další. A to běží po silnici. A šlo se schovat. A teď přišla mamka a jde ho hledat.
Jo, to jsou dvě sluňátka dovadějící ve vodě. Jo, to jsou tři sluňátka. Tři. Pijou tady v nějaké kádě a paní je sprchuje hadicí. A jedno z nich dokonce do té kádě vlezlo. Jo, tady další sluně, který se jde poňuchňat s pánem. Až pána svalilo na zem. Jo, tady jsou dvě sluňátka. Tři! Počkat. Jo, to je jedno větší. Tři dokonce. Tři sluňátka v bahně. Ach, hi. Tady zrochní v bahně. Tak jo, tohle bude všechno k tomuto videu. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.